Hezký pátek, ani dnes vás neochudíme o diskuzní pořad Třetina mimo led. Dnešním hostem 6. dílu je útočník Šimon Jelínek. Šimon, ahoj. Ahoj. Na začátek bohužel musíme začít jednou smutnou zprávou. Dnes nás bohužel ve věku 88 let opustil člen síně slávy kladenského hokeje pan Miroslav Rys. Za celý klub vyjadřujeme upřímnou soustrast a čest jeho památce. Jsme zpátky ve studiu, kde máme Šimona Jelínka. Šimone, ty jsi náš věrný kladeňák, všichni tě znají. Začněme tím, v kolika letech ty jsi začínal s hokejem a proč zrovna hokej? No tak začalo to tak, že můj táta je vlastně hodně sportovně založený a chtěl, abych i já byl sportovně založený a přivedl mě na bruslení, chtěl mě naučit lyžovat, plavat a takové ty věci, které by každý malý kluk měl umět. A když mě přivedl ve 3 letech na bruslení, tak mě to chytlo, já si to úplně přesně nepamatuju. Vím, že jsem jako to dost obrečel, ale pak mě to začalo bavit a pan Malý se mě potom vytáhnul do své první třídy a od té doby jsem začal hrát hokej, takže takhle nějak to vzniklo, byla to úplná náhoda a od té doby jsem tady. Rovnou jsi chtěl do pole, nebo jsi třeba hrál s myšlenkou, že půjdeš do brány nebo do obrany, jak to bylo? Já jsem chtěl do brány vždycky, když jsem byl malý, tak jsem chtěl hrozně do brány. A potom když jsme začali hrát velký hokej na velkém hřišti, tak mě to opustilo a chtěl jsem být útočník a dávat góly. Byla to dobrá volba, ty jsi vlastně před 3 rokama, sezóna 2018-19, debutoval v A týmu. Rovnou jsi si zapsal 14 gólů, 13 asistencí, to znamenalo i ocenění nejlepšího nováčka šance ligy. Co na to říct, takovýhle start, čekal si to vůbec? No ne vůbec, já když jsem šel vlastně jako mladý z juniorky, tak jsem byl rád, kdybych dostal pár zápasů a vůbec bych jako nepředpokládal, že by se něco takového mohlo stát, že odehrál vůbec celou sezónu a potom, že ještě nastřílem nějaký góly, takže já jsem za to hrozně rád a strašně rád na to vzpomínám. On takový podobný start měl i Adam Kubík, který tady byl prvním hostem v našem studiu. My jsme se o tom bavili. Jestli mu to třeba nestouplo nějak do hlavy, jestli ho to trochu negativně třeba neovlivnilo na tom rozjezdu, jak to vnímáš ty teď s odstupem času? Je to tak, že prostě ten člověk si pak určitě myslí, že je dobrý a třeba to tak ani být nemusí. Občas se stane, že prostě ta sezóna se mu povede a pak třeba 10 za sebou sezón prostě nemá dobrých. Ale já si myslím, že to není jako, že by to někomu stouplo do hlavy, ale je to spíš o tom, že se to potom něco se nepovede. My jsme před 2 rokama, že jsme postoupili do extraligy, tak to taky bylo těžký. A ten Adam říkal, jak říkal, tak ono prostě se jednou povede ta sezóna, protože od toho kluka nikdo nic nečeká. Je to první sezóna, od něj nikdo nic nečeká, je mu 18 a potom už se od něj začnou čekat věci, protože tu minulou sezónu předvedl dobré věci, tak se to od něj začne čekat a je to spíš nátlak na psychiku, si myslím. Ty jsi v klubu vyzkoušel před tou profi kariérou i víc funkcí. Jednou z nich byl DJ, jednou maskot, to už je takový veřejný tajemství. Vraťme se k tomu, jak jsi se vlastně dostal k těmhle funkcím mimo hokej a hrál jsi vedle toho ještě za mládežnický týmy? No tak bylo to tak, že já jsem vlastně na háčko na zápasy chodil pořád a pak jsem se nějak, už ani nevím, jak jsem se dostal k tomu, že tady nakladně hledali maskota a jako mě to nedělalo nikdy problém ze sebe dělat jako blázna, takže jsem se o to přihlásil a pak jsem se tam s někým střídal a potom jsem se jim asi líbil a střihnul jsem celou sezónu sám, takže a hrozně mě to bavilo. A potom tu další sezónu vlastně tady, že jo, s klukama z redakce jsem se prostě zkamarádil a ty zase hledali DJ a jsem řekl, že jako, že bych to chtěl zkusit a tak to prostě nějak vzniklo, no. Hraješ třeba písničky v kabině před zápasem, během tréninku, nebo tahle funkce ti nezůstala? Ne, to já jsem hrával, myslím, že tu první sezónu jsem hrával na venkovních zápasech, když jsme brali rádio sebou, tak jsem hrával a teďko to patří někomu jinému. Mm-hmm. Jako vůbec mi to teda nevadí, musím říct. Co ta druhá věc, to znamená maskot, nezůstalo ti to trošku tak, že by si z tebe utahovali, nebo co z toho
toho maskota ti zbylo. A tak spíš jako to lidem přijde vtipný, že někdo, kdo dělal maskota, tak teď hraje vlastně Ačko, ale jakoby, že by si ze mě někdo vyloženě střílel, to zase ne, ale jako je to vtipná vzpomínka. Tehdy se o tom hodně psalo i v celostátních médiích, tak nebyl tohle trošku na tebe tlak, že psali nováček, daří se mu, předtím DJ, maskot, tohle. Těch článků bylo hodně, stejně tak jako třeba u Adama. Jak tohle si ustál, nebo jak neustál? No, tak je pravda, že toho bylo hodně, tak já spíš takhle, já jsem si to spíš neuvědomoval, že prostě ty lidi o mě píšou, jako přečet jsem si to, ale spíš jsem si tu chvíli neuvědomoval, že jsem třeba v novinách, nebo že na e-sportu se mnou dělali rozhovor, tak jsem si to v tu dobu neuvědomoval, že to je jako až takhle dobrý. A jakoby já fakt musím říct, že na tu sezonu celou vzpomínám moc pěkně, protože celou tu sezonu mě provázelo to, že jsem vlastně, když jsem dělal rozhovory, tak mi to vždycky bavilo prostě, nebo když vyšel ten článek, tak mně se to líbilo, když to prostě takhle probíhalo, a že by mi to nějak jako stouplo do hlavy, to zase ne, že jsem spíš myslím, že jsem si to jako užíval, že mě to bavilo a tak no. Nevím, jestli by tě někdy napadlo, že si v jednom útoku zahraješ s Tomášem Plekancem, s Jardou Jágrem. Takže taky asi to byl nějaký splněný sen a asi tě to hodně taky jakoby namotivovalo a mohlo ti to asi hodně prospět k tomu hokejovýmu růstu. Určitě, tak tohle jsem, to jsem vůbec nečekal, to už byl vlastně ten poslední bod, na který já jsem si kdy vzpomněl, že bych si mohl takhle zahrát, a myslím si, že oba dva mi hrozně pomohli, i Petr Vampola, co s náma hrál, takže ty mi strašně pomohli a já jsem si z toho vzal vždycky, snažil jsem se z toho vzít úplně všechno a myslím si, že mi to pomohlo. Byl tady i Marek Račuk, to je takovej odpůrce sociálních sítí, že mu to hodně bere čas. Ty je máš rád, si myslím. Udělejme ti reklamu na Instagram, kde máš skoro 4000. Na konci vysílání se mrkneme, jestli jsme překonali hranici 4000. Dole na liště vidíte přezdívku Šimona Jelínka na Instagramu, tak si ho koukejte přidávat. No a také zmíním to, že i dnes budeme hrát s aplikací Kahoot o originální hraný dres Šimona Jelínka z loňské sezony. Šimon ho tady ve studiu i podepíše, takže určitě si připravte aplikaci Kahoot nebo si ji stáhněte. Bude vás čekat i přesilovka diváků, kdy během 2 minut budete moci Šimonovi pokládat dotazy na streamu na YouTube. Už teď je tam můžete pokládat, my zkusíme zodpovědět co nejvíc. No a ještě připomínám věc, kterou jsme tady vyhlásili v minulém díle, a sice, že do konce listopadu nám můžete na infomail @rytířikladno.cz zasílat návrhy designu masky Adama Brýzgaly. Adam si potom z těch návrhů vybere a jednu zrealizuje, ve které bude chytat v zápasech. Teď nás ale čeká komerční přestávka. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Oáza nákupů i zábavy. Nákupní centrum Oáza Kladno. Centrum Oáza Kladno. Těšíme se na vás každý den. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi. Skupina ČES. Jsme zpátky ve studiu, máme tady Šimona Jelínka. Šimone, my jsme se bavili o tvých profesionálních začátcích. Je to 3 roky zpátky, co jsi začal hrát za A-team seniorské soutěže.
Loni se podíval i do extraligy. Jaký to bylo hrát třeba před vyprodanou O2 arenou? Vím, že jsi z toho byl hodně v euforii. No tak vůbec, takhle, když jsem byl malý, tak jsem vždycky sledoval extraligu a hrozně jsem si cenil těch hráčů, kteří tam hrajou a vždycky jsem si to chtěl já zkusit zahrát si extraligu. Minulý rok se mi to povedlo, byl jsem na to hrozně rád a celkově ty zápasy, které jsem odehrál, jsem si strašně užíval, protože je to prostě extraliga, nejvyšší soutěž v Česku. A v té O2 aréně to bylo, nevím, to se asi nedá popsat, prostě bylo to vyprodaný, samozřejmě díky Jagrovi, ale bylo to vyprodaný a já jsem si to zase užíval, jsem si to hrozně a byl jsem z toho hrozně vytřeštěný a v ten zápas jsem hrál s Revim a s Machim a my jsme si jako hrozně jsme si to užívali, pomáhali jsme si a myslím si, že nám to vyšlo dobře a celkově ten zápas byl jako skvělý. Co pro tebe je víc, jestli můžeš říct, jestli gól proti Karlovým Varům, což byl tvůj první gól v extralize, anebo právě ten zážitek hrát před tolika diváky v jedný z nejlepších, nejmodernějších aren v Česku? No, tak já si myslím, že spíš ta U2 arena, protože s těma Karlovými Varama my jsme vysoko prohráli a nebyl to důležitý gól a nebylo to nic jako... Nic, co by se rovnalo té O2 aréně, protože to bylo prostě věc, na kterou jsem se já těšil už, když jsem se to dozvěděl, tak 2 dny předtím jsem se to dozvěděl a už po té době jsem se nemohl dočkat, jak malý kluk, nemohl jsem spát, protože jsem se na to hrozně těšil a spíš bych teda řekl, že bych radši tu O2 arénu. Byl to velký fičák hrát proti těm nejlepším týmům v Česku extraligu, jinou soutěž, jinou úroveň, než si byl zvyklý. Určitě, já jsem to nečekal, hlavně ty hráči tam jsou, to je fakt jakoby topka v Česku, který se vlastně nedostanou do zahraničí a jsou fakt jako robustní a když jsem tady hrál svůj druhý zápas, myslím, s Vítkovicema, tak jsem se před branou potkal s Vítiskem a to nebylo úplně dobrá vzpomínka, ale to k tomu patří a fakt musím říct, že ty hráči tam jakoby vědí, co dělají prostě. Ne, že by to takhle v šancelize nebylo, ale prostě je to něco jiného. No. A co ty vnímáš jako takový největší rozdíl, jestli je to právě v síle těch hráčů, anebo třeba v tom, že když dostaneš puk, máš mnohem méně času s ním něco vymyslet, nebo v čem je ten největší rozdíl pro tebe? Asi na mě osobně to bylo hlavně o tom času a hlavně o tom, když já jsem malej, tak oni ty ostatní hráči vědí, jak používat svoje tělo u mantinelu, což mě vždycky dělalo problém, být v souboji 1-1 u mantinelu, takže já jsem tam dostkrát padal víc než před 2 rokama v šancelize a to si myslím, že je takový velký rozdíl, že ty hráči tam fakt hrajou jako tvrdě a celkově, když vezmu tu extraligu, tak je to prostě, tam jsou jakoby ty hráči chytřejší, mi přijde, že prostě vědí kde mají čas, kde nemají čas, jak mají co udělat a v tomhle si myslím, že je ten zásadní rozdíl. Ta sezona pro tebe byla složitá nejen v tomhle, ale v tom, že si v podstatě vystřídal 4 týmy. Kladenskou juniorku, Kladenský Ačko, Slávy a Ústí nad Labem. Co bylo zase v tomhle směru nejtěžší? Přesouvání se mezi jednotlivýma týmama, městama, poznávání nových hráčů, hrál si furt s někým jiným, furt jinou úroveň, tak v tomhle směru co bylo nejtěžší? Rozhodně bylo těžký, jak já jsem vlastně jakoby bydlel na Kladně a jezdil jsem do Ústí, takže já jsem jakoby se hodně nacestoval tu sezónu a bylo to těžký, jak říkáš, že jsem hrál každý zápas jsem hrál s někým jiným a jednou jsem hrál na Kladně, potom jsem přijel do Ústí, pak jsem hrál za juniorku, to bylo asi to nejsložitější, že jsem pořád cestoval a pendloval mezi těma týmama a pak jsem vlastně tu sezónu zakončil na Slávy a tam to bylo super, protože tam jsem jakoby dojížděl tak, že jsem tam jakoby zůstával už na tréninky, na zápasy, že jsem tam jakoby zůstal a tam jsem si našel nový kamarády a jakoby na tu Slávy vzpomínám dobře. Ve tvém předsezonním dotazníku si vyplnil, že tvým vzorem z dětství je Patrick Kane. Já jsem tak nějak vypozoroval, že si tímhle hráčem hodně žil, když si byl mladší nebo dítě. Měl si trička s jeho jménem, dresy. Viděl jsem, že si ho i dokonce podařilo se ti ho odchytnout na fotku a na nějaký podepsání dresu puku. Tak jak to bylo a kdy to bylo? No tak
vlastně Kejna já mám rád už hrozně dlouho. Jednou, když jsme seděli s kamarádama v autobuse cestou na zápas, tak si tam kluci prohlíželi nějaký fotky z All-Star Game, myslím, že to byl rok 2008-2009. A já jsem si pak jsem si toho hráče vygooglil a nevím, prostě jsem si pustil nějaký jeho highlighty a hrozně se mi líbil a od té doby já jsem tím žil a sledoval jsem fakt skoro každý zápas. Prostě když hráli playoff, tak jsem v noci stával a ráno jsem šel na trénink. Takže tím jako Kejnem jsem byl fakt posedlý, když jsem byl malý a teď, jak už jsem starší, tak jsem to přenesl na svého malého synovce, který ho teď taky žere. A fakt jakoby nejhezčí vzpomínka byla, když jsme s tátou jeli do New Yorku a tam jsme jeli na zápas Chicago s New Yorkem a tam jsem ho viděl poprvé, tak to jsem si měl fakt dobře. Takže to jste jeli cíleně kvůli jeho zápasu na tohle? Cíleně kvůli jeho zápasu jsme jeli do New Yorku a pak jsme jeli zase zpátky. A potom předpokládám, že ta fotka společná proběhla tady při mistrovství světa. Když bylo mistrovství světa v Dánsku, aha, myslím. Tak to by jsme byli na zápase a pak jsme s tátou sledovali autobus a před hotelem jsem si na něj počkal a vyfotil jsem se s ním. Pamatuju si, jak já jsem si takhle odchytil Pekuriného, takže ten zážitek je určitě velký. No, mezi tvý záliby, což taky vyplývá z dotazníku, uvádíš hudbu, basketbal a skateboard. Jak se těmhle jednotlivým hobby věnuješ ve volném čase? Tak hudbu poslouchám téměř celý den. Pořád prostě, když jedu v autě, nebo když prostě jsem doma, jsem sám, tak si dám sluchátka. Hudbu poslouchám pořád. Ten basketbal mě prostě chytnul, mě chytla ta jejich americké, jak oni se tam chovají, ty basketbalisti, tak to mě chytlo vlastně. A i mě, musím říct, že mě to i baví, když já si zahraju sám basket, tak to mě prostě baví. A ten skateboarding, to jsem začal, akorát nebyl na to čas, ale když jsem byl malý, tak jsem s tím začal, asi v 7 letech jsem začal skateovat a táta se mnou vždycky jezdil do skateparku na Štvanici, takže to jako musím obdivovat tátu, že to se mnou vydržel, protože jsme tam třeba strávili 4 hodiny a tam byli lidi, kteří se tomu fakt věnovali, kterým bylo třeba 20, 25 a hulili tam trávu a táta tam mezi nima seděl s novinama, což bylo vtipný. A za tohle to jsem mu hrozně vděčný, že se mi takhle věnoval. No a ty si jeden čas, nevím, jestli ti to zůstalo, nosil trička nebo soupravy, tuším, že NFLka. Mm-hmm. Tak i v tomhle třeba je nějaký tvůj zájem? Celkově ten americký sport, který tam se hraje, jako je basketbal, jako je baseball a tohle, tak to mě hrozně bere, strašně mě to zajímá. Ty lidi, kteří to tam hrajou, tak mně přijdou prostě úplně jiný, jsou to prostě jiný lidi a jinak se chovají a to se mi na tom hrozně líbí a už jenom na sociálních sítích, jak se chovají, tak to mě taky bere a třeba když vezmu zrovna NFL, tak Odell Beckham Jr., tak ten prostě na Instagramu se chová, jako kdyby prostě se nic nedělo a to se mi na tom hrozně líbí. A proto jsem si to nějak vybral, no, samo mě to oslovilo a tak nějak jako se sleduju zápasy a baví mě to. Mm-hmm. No, teď je čas na přesilovku vás diváků, máte možnost Šimonovi pokládat dotazy, některé už jste podávali na chatu na YouTube. Pojďme se podívat, co nám tam za dotazy přistálo. Ahoj Šimone, jaký si myslíš, že byl tvůj nejdůležitější gól, který jsi kdy dal? Tak nejdůležitější gól byl asi tady doma, když jsme hráli playoff s Přerovem. Byl úplně první zápas, myslím, že bylo to v první třetině. Tak vlastně ten vstup do toho playoff, tak to pro mě bylo asi nejdůležitější, bych řekl. A potom vlastně v tu druhou třetinu ten druhý gol, tak to bych považoval za to nejdůležitější asi, no. Mm-hmm. Je tady další dotaz, který je takovej trošku svízelný, ale dám ti ho. Šimone, jaký máš tým rád v extralize? Což je taková záludná otázka, protože samozřejmě je to konkurence, ale pojďme zkusit odpovědět. Já to klidně řeknu, vždycky jsem měl rád Spartu Slávy, nebyl jsem ani pro jedno, jakože, že bych fandil vyloženě jednomu nebo druhému, ale chodili jsme s tátou do U2 Areny na Slávy, když ještě hrávali v extralize a jinak Sparta asi, no, bych řekl. Uh-huh. Ahoj, jak se připravujete na úterní zápas a už bude hrát Jaromír Jágr, připomínám, že už teda v prosinci začínáte zase restart ligových zápasů. No tak celkově ta příprava byla hodně náročná.
fakt měli jsme hodně tréninku, měli jsme dvoufázové tréninky a myslím si, že to, ta připravenost toho týmu je velká. Mm-hmm. Další dotaz je, ahoj Šimone, chtěla bych se zeptat, za jaký tým jsi chtěl hrát, když jsi byl ještě malý nebo dítě? Tak směřuje to k tomu mému vzoru, vždycky jsem chtěl hrát za Chicago Blackhawks anebo právě za New York Rangers, protože se mi líbilo v New Yorku. Mm-hmm. Jaké máš nejoblíbenější číslo dresu? Nejoblíbenější číslo dresu je 23, ale to má bohužel tady Pepa Zajíc a to jsem měl vždycky rád, když jsem byl malý, tak já jsem ho totiž dostal v porodnici jako porodní číslo 23, tak od té doby se to se mnou vezlo a akorát, že ho má tady Pepa Zajíc, tak ho nemůžu mít. Dal si přednost staršímu. Ahoj Šimone, kdyby jsi mohl se dostat do NHL, za jaký tým by si chtěl hrát, tak na to jsme odpověděli. A poslední dotaz, ahoj Šimone, jak vnímáš svou pozici v týmu a jak se ti daří? No tak moje pozice v týmu, mladej, nevím jak bych to řekl vůbec, ale nějakou speciální roli tam rozhodně nemám, ale my všichni mladí se snažíme trénovat pořádně, aby jsme se dostali do zápasu a tak nějak bych asi řekl tu svoji roli. No. Ono to může trochu působit, že vlastně tím, že už jsi tady 3 roky, že tak nějak už jako máš rozehranou tu kariéru, ale ta je furt na začátku. Tak, přesně tak, tak to vůbec není a podle mě jakoby celá ta kariéra se neodvíjí vůbec od nějakých prvních roků, co ten hráč udělá. A prostě záleží na tom, jak bude hrát celou tu kariéru a podle toho tu kariéru takovou bude mít. No. Hodně často padá dotaz, ke komu máš nejblíž v kabině? Nepadlo to, ale přesto se tě zeptám. Tak nejblíž v kabině máme mezi sebou my mladý, Matyáš Filip, Matyáš Šapovalev, Jirka Ticháček, ty máme spolu takovou, jako hodně se bavíme. A jinak mě vždycky, nikdy mi nevadilo se kamarádit s cizojazyčnýma klukama, takže třeba ten Zachary Fry nebo kluci z Ruska, i když já teda moc rusky neumím, ale snažím se s nima bavit, ale celkově si myslím, že tenhle ten rok je tam hodně dobrá parta, máme k sobě všichni blízko, takže bych jako nevyčleňoval úplně nějaký lidi, se kterýma mám nejblíž, ale je to celkově, že ten tým, jako jsme tak nějak spojení všichni dohromady. Nastává čas pro druhou komerční přestávku, tu tradičně vyplníme Kahootem, takže se bude za malý okamžik hrát o loňský dres Šimona Jelínka. Máme 88, teď už 90 soutěžících, kteří se stále ještě připojují. Nahoře máte pin, kterým se dostanete do hry o loňský dres Šimona Jelínka z Extraligy. Šimon ho tady i ve studiu pro vás podepíše. Tak a jdeme na první dotaz. Hokejovým vzorem Šimona Jelínka je buď to Gordie Howe, nebo Patrick Kane, nebo Sidney Crosby, nebo Vincent Le Cavalier. Tahle otázka i odpověď tady padly, takže na začátek, Šimone, jednoduchý asi pro sledující, hlavně pro vás, kdo byl pozorným divákem, tak tady musíte jít na jistotu. Takže buď to Gordie Howe, Patrick Kane, Sidney Crosby, nebo Vincent Le Cavalier. Ten tvůj vzor měl taky trošku takový slabší chvilky, pár průšvihů, tak nepokazil si reputaci. Když já jsem mu byl věrný vždycky, ale je pravda, že jsme si z toho hodně dělali srandu, ale určitě ne. A byl to Patrick Kane, 82 odpovědělo správně a po prvním kole vede uživatel Fanda. To samozřejmě nic neznamená, máme další otázky před sebou. Odpovídejte nejen správně, ale také rychle. No a je tady další otázka, jaké ocenění získal Šimon Jelínek. I tohle tady padlo, takže buď doposud žádné významné, nebo cenu fair play, nebo nejlepšího nováčka šance ligy, anebo nejlepšího střelce extra ligy. Takže co to bylo? Udělali jsme to těžký diváků. No a co ty, a ty koukáš na svoje statistiky, jsi ten typ hráče, nebo to nesleduješ? Když jsem byl malý, třeba v 8. nebo v mladším dorostu, tak jako jo, ale teď na to nějak jako speciálně nekoukám.
Takže nemáš to tak, že kdyby si dlouho nedal gol, že začneš mít v hlavě takový tak zmatek a budeš se dostávat do nějaký... To zase, jo, když se mi nevydaří zápas, tak jako jsem takovej, že to hodně prožívám, ale... No, byl jsi zatím nejlepším nováčkem Šance ligy, což vidělo 60 uživatelů a Michal 93 vede po druhé otázce dnešní Kahoot. Třetí otázka. Proti kterému týmu dal Šimon Jelínek svůj první gol v extralize? A zase, pokud jste dávali pozor, tady jsme dnes odpovídali. A bylo to buď proti Karlovým Varům, Liberci, Zlínu nebo Olomouci. Neříkej proti kterýmu, ale hrál si proti všem z těch týmů? Hrál jsem jenom proti dvou. Takže jsou tady v podstatě jenom dvě možnosti na odpověď. Jedna je správná a vaším úkolem je tedy odpovědět na to, proti kterému týmu dal Šimon Jelínek svůj první gol v extralize. Vary, Liberec, Zlín nebo Olomouc? Z vás už odpovědělo, uvidíme kolik správně. Tak a byly to Karlovy Vary, 54 z vás mělo pravdu. No a Michal 93 udržel vedení a po třech kolech je tedy na čele. Předposlední otázka, za jaký z těchto týmů Šimon Jelínek nehrál? Bylo to buď Kladno, Ústí nad Labem, Slávia anebo Jihlava. Takže tady asi taky jednoduchý. To je jasný. Za jaký z těchto týmů Šimon Jelínek doposud nehrál? Kladno, Ústí, Slávia, Jihlava. Tady ty odpovědi přibývají hodně rychle, už jich máme přes 40. Teď už se blížíme k 60. Takže posledních pár sekund, dokonce předposlední otázky. A pokud nebudete vést ani tady po této otázce, ještě máme jednu, takže určitě nezoufejte. A 59 z vás odpovědělo správně, že Šimon Jelínek zatím nikdy nehrál za Jihlavu. No a Michal 93 je stále nejúspěšnější, vypadá to slibně, ale pojďme ještě na poslední otázku, která o majiteli dresu Šimona Jelínka z loňské sezony rozhodne, jakou z těchto funkcí Šimon Jelínek v klubu nikdy nedělal. Tak buď to nikdy nebyl hráč, nikdy nebyl pokladník, nikdy nebyl maskot, nebo nikdy nebyl DJ. No a třeba si jednou vyzkoušíš i tu poslední funkci, která je tady tedy jako správná odpověď. Jako jediná. Tak buď to Šimon Jelínek nikdy nehrál jako hráč, nebo nikdy nebyl pokladník, nebo nikdy nedělal maskota, anebo nikdy nepouštěl písničky, tudíž nebyl DJ. 10 sekund do konce kvízu, 58 odpovědí je nashromážděno. A my už se za chviličku dozvíme, kdo si odnese originální dres Šimona Jelínka. 55 správných odpovědí. No a kdo je tedy vítězem? Michal 93, zasloužené vítězství. Poté, co Michal 93 ovládl hned 3 kola za sebou. Takže, tady máme originální dres z loňské sezony. Šimone, tebe tedy poprosím o autogram. Jinak, Michal 93... Ať mě kontaktuje na tomto e-mailu lukas.judl.rytíry.kladno.cz. Domluvíme se na předání tohoto krásného kousku z loňské sezony. Je pro tebe i teda podepsaný a můžeš si ho u nás vyzvednout. Tak, my pomalu se blížíme ke konci dnešního vysílání. Začneme ještě ten konec tím, že se podíváme, jestli ti přibyly
nějací fanoušci na Instagramu. Tak 4000 jsme bohužel tady nezvládli, ale už se jim blížíš víc a víc, takže uvidíme, třeba v brzké době tuhle hranici pokoříš. No a teď, protože s námi je teď rozjetý projekt rytířské JBL Quantum E-ligy, které se budeš 8. nebo 10. prosince účastnit i ty s tvými spoluhráči, vyzvete ty nejlepší z kvalifikace, která právě probíhá v NHL 2020 na PS4. Pojďme si vyzkoušet, jak si na tom. Už jsme zkoušeli Tomáše Gumana v nájezdech, mimo jiné v těch nájezdech si jel i ty a dal si gol. Tak vem do ruky ovladač a pojďme zkusit nájezdy. Hoď si je tam, dej si týmy, jaký jsou ti nejsympatičtější. Asi bychom tam měli dát rytíře, Šimo, ne? A kde to najdu? Tak tady. Offline nájezdy. Nebo si dej NHL, jak chceš. Ale dám si Chicago. To je jasný. Chicago, Boston, Šimon Jelínek jde na nájezdy. Ptal jsem se i Tomáše Gumana, nájezdy v Reálu a ty, věříš si, chceš na ně chodit? V téhle době určitě ne, protože takhle nájezdy jsem si nikdy moc nevěřil, ale občas se mi povedlo dát góla. Takže já určitě na nájezdy ještě zatím ne. A co Dřevák na tréninku? Toho moc nehrajem, ale když už jsme ho hráli, tak já jsem vždycky skočil skoro poslední. No, tak zahájí nájezdy David Pastrňák, tedy soupeř, teď to není v jejich rukou. David Pastrňák nepřekonal Coreyho Crawforda a uvidíme teď tedy, co ty nabídneš. Jonathan Taves. A nepřekonal golmana, kterým asi nebude. Dan Vladař, Rask je v bráně Bostonu. Takže zatím 0-0. Charlie Coyle versus Corey Crawford a stále se tedy skore nemění po neúplné druhé sérii, kterou teď zahajuješ. No, tohle musí být gól Patrick Kane a není to gól. Jak často hraješ NHL, jestli hraješ? Nic moc, já teď nemám PlayStation, ale když už teda s kamarádama hrajem na PlayStation, tak vždycky hraju NHLko. Ale nájezdy mi nikdy nešly, takže... No a sleduješ E-ligu naší rytířskou? No tak teď jsem to netečně rozrušil. Teď jsem tě rozrušil, takže tohle je na mě. Nesleduju, ale slyšel jsem, že je velká účast a za to jsem určitě rád, protože s klukama se na to těšíme, až si budeme moct zahrát, takže... No musím říct, že jsou tam hodně těžký soupeři, takže se připravte, hlavně si obalte nervy něčím sladkým, možná dostanete nějaký ten vejprask. Jasné, nedám gol. Kirby Rač taky nedal. David Krejčí. A ten je úspěšný. Můžu prohrát. Tě. No takže teď musíš. No. Sice to gol není, ale je vidět, že nějaký ten trik dohromady dáš. Takže se máme na co těšit. 8. nebo 10. prosince, kdy budou proti těm nejlepším v rytířské JBL Quantum Elize hrát naši hráči, mimo jiné i tady Šimon Jelínek. Šimone, moc děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji, že jste se bavili. Příští týden by tady měl usednout Nick Hlava, kterého jsme dneska omluvili. Měl tu být tedy Nick a posouváme jeho účast na příští týden. Šimone, tobě tady ještě jednou děkuji. Užij si víkend. Děkuji. Co budeš dělat o víkendu? Budu stěhovat. Budu uklízet a stěhovat. Takže fyzicky náročnější volno. No a my se těšíme za týden opět na viděnou a i vy si užijte víkend. Když vzpomínám na své začátky, uvědomuji si, že ten hokej tam vždycky byl. Ať jsem pomáhal doma, nebo trénoval s tátou, vydržel jsem až do konce.
O to jsem to měl pak na ledě lehčí. Ale já si to vždy uměl udělat těžší. Protože odvaha překonat sám sebe patří k hokeji stejně jako brusle a puk. Každý den to po malých krocích táhne na led spoustu talentů. A mezi nimi se rodí další legenda. Přijde brzy. Cítím to v kostech. Těším se na dalšího Jardu. Nebo vlastně Jirku, Tondu, Filipa, Katku, Honzu, Kubu, Báru. Legendy se nerodí přes noc. Proto hokejisty podporujeme už od prvních krůčků. Kaufland, moje první volba. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Není to nádher? Pivo řízný a voňavý tak akorát. Staropramen. Vždycky drží spolu. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci, relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. Oáza nákupů i zábavy. Nákupní centrum Oáza Kladno. Nákupní centrum Oáza Kladno. Těšíme se na vás každý den. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES.